Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. O problematice vybudování úložiště jaderného odpadu jsme vás již informovali. Na Pačinovsku v lokalitě Březový potok proběhl minulý týden 17. protestní pochod. Smyslem pořádání této akce je vyjádření nesouhlasu s plánovanou výstavbou skládky radioaktivního materiálu. Vítám tady všechny starosty z dotčených lokalit. Viděl jsem tady spoustu lidí z plzeňského kraje, ale hlavně vás místní lidi, kteří to tady zatím nechcete. Zahájení bylo před kulturním domem v Pačejově. A ten pochod měl dvě části. Pěší šel po trase Pačejov-Maňovice a ta druhá část byla pro cyklisty, kteří jeli po trase Olšany-Kvášňovice, Defurovy-Lažany a Maňovice. Sešlo se několik stovek účastníků za podpory účastníků i ze Spolkové republiky Německo a z Rakouska a samozřejmě byli jsme velice rádi, že nás přišli podpořit i politici krajského formátu, ať je radní Plzeňského kraje, nebo bývalý hejtman, nebo paní poslankyně Mauricová. Samozřejmě ten náš boj není proti jaderné energetice jako takové, ale týká se to způsobu a postupu SÚRAO a Ministerstva průmyslu při přípravě tohoto úložiště. Dosud není schválen zákon o postavení obcí v tomto rozhodovacím procesu, nejsou jasná kritéria výběru, nejsou jasné bonusy a přesto vláda cestou Ministerstva průmyslu velice chvátá. Tenhle ten problém se ale netýká jenom lokality Březový potok, ale týká se i širokého okolí, to znamená Klatovska, Sušicka, Horažďovicka samozřejmě, Strakonicka, Blatenska, Jižního Plzeňska, protože pokud by byl nějaký problém, tak samozřejmě se to bude týkat i těchto občanů. Cílem naplánované trasy byla louka v Maňovicích. Tady byly pro účastníky připravené stany, občerstvení a samozřejmě tady probíhalo vystoupení jednotlivých lidí, kteří mají k tomu problému co říci. A je to už 17. ročník, který projdeme proti úložišti a pořád s nima musíme zápasit, tak aby jsme vyhráli. Snažíme se co nejvíc můžeme. A zatím nemáme vyhráno. Vypadá to, že prohráváme. Já jsem úplně konsternován tím, jak to vláda strašně rychle vyřešila. A stavbu, která ovlivní celou jednu generaci. Stavbu, která znamená 100 km v podzemí. A jak se nebaví jak s krajskou samosprávou a nebaví se ani s vámi, s občany. Protože řešení jaderného úložiště by mělo být řešeno v rámci mezinárodní spolupráce. Plzeňský kraj v únoru tohoto roku apeloval na ministra průmyslu a obchodu, aby do přijetí zákona, který řeší zapojení obcí při výběru vhodné lokality, neprováděl další kroky při určování vhodného místa. Plzeňský kraj stojí za vámi. Plzeňský kraj dlouhodobě vyjadřuje nesouhlas s vybudováním hlubinného jaderného úložiště tady v této krásné oblasti na Horažďovicku. Chtěla bych vám říci, že máte podporu nejenom svého zastupitelstva Plzeňského kraje, ale že máte podporu i nás, některých poslanců, kteří jsme byli zvoleni za tento kraj. Bojujte furt, protože to je největší moc, kterou máte. Arogance státu. Ano, je to pravda, protože jestliže stát neuznává to, co řeknou zastupitelstva, to znamená nejvyšší orgány jednotlivých obcí, to je velmi smutné. Za prvé, my máme vás. A to je skvělý a vy jste přišli a podporujete nás a to je výborná zpráva, takže moc vám děkujeme. Ty společné věci, které žádáme, tak v první řadě chceme přehodnotit celý ten výběr lokalit, ke kterému došlo. To úložiště, mimochodem, proč se tomu neříká skládka nebo smetiště atomového odpadu? Třeba tady lidé z Německa to jádro brzy v provozu mít nebudou, je to dobře, ale jaderného odpadu se nikdy nezbaví. A ten třipče na tom kraftu jaké? Měli jsme celkem 17 elektráren. Mittlerweile sind es noch 7. V současné době jich je funkčních stále ještě 7. Das letzte soll in 2 Jahren abgeschaltet werden. A poslední bude odstavěna v následujících 2 letech. Jeden za všechny! Všichni za jedného! Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho
kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malininkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně, jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz